Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu netradičně nazvaného Co se nevešlo do letem světem. Je toho opravdu hodně, tak se do toho pustíme, protože některé ty zprávy jsou opravdu důležité a je nutné, aby zazněly. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Otrávená Bečva, už je jasno, kudy se kyanid dostal do řeky. Zpráva vyšla včera na Parlamentních listech. Za smrtí desítek tun ryb v řece Bečvě stojí kyanid, který se do vody dostal z vyústění kanálu v Juřince, místní části Valašského meziříčí na Vsetínsku. Přesný původce znám není, stejně jako vyčíslení škod, píše to server novinky.cz. Na kanál, kterým se do Bečvy dostal kyanid, je podle policistů napojeno mnoho společností. Provádíme úkony trestního řízení s cílem případ co nejdříve objasnit, uvedla dnes policie. První následky ekologické havárie byly zaznamenány před týdnem, v neděli právě u Valašského meziříčí. Policie následně vyšetřování převzala od České inspekce životního prostředí. Z úniku kyanidu byla mimo jiné podezřívána i chemička Deza, spadající pod Agrofert. Ta však po havárii popřela, že by to tak mohlo být. Skutečnost, že je kyanid z Dezy, pak vyloučila i inspekce. Společnost Agrofert chce nyní podat trestní oznámení za pomluvy. Kyanid znečistil řeku ve více než 30-kilometrovém úseku. Uhynuly desítky tun ryb. Tak vážení přátelé, myslíte si, že je to náhoda, havárie nebo nějaká diverze, která má zase naše politiky přimět k tomu, aby dělali, co se od nich žádá. Další důležitá zpráva, která mi stále utíká z vysílání, je tato, je z 18. září. Nejvyšší správní soud vyhověl advokátovi Černému ve stížnosti proti plošnému nošení roušek. Kasační stížnost, kterou podal advokát Adam Černý proti rozhodnutí Městského soudu v Praze ve věci napadených opatření Ministerstva zdravotnictví ohledně plošného nošení roušek, je důvodná. Rozhodl to Nejvyšší správní soud. Městský soud v Praze původně žalobu advokáta na plošnou povinnost nosit roušky odmítl. Podle NSS se Městský soud v Praze dopustil porušení práva na soudní ochranu, zatímco Ministerstvo zdravotnictví se jako odpůrce dopustilo invektiv. O návrhu Adama Černého, podle kterého Ministerstvo zdravotnictví překročilo nařízením plošně nosit roušky pravomoci, česká justice informovala. Jak vypadala v květnu den po dni, se měnící situace a příkazy Ministerstva zdravotnictví shrnuje Nejvyšší správní soud. Ze soudního spisu vyplynulo následující. Návrh stěžovatele na zrušení opatření obecné povahy směřoval původně pouze proti mimořádnému opatření Ministerstva zdravotnictví ČR ze dne 4. května 2020, a to v rozsahu jeho článku 1. Toto opatření obecné povahy přitom bylo již šestým právním aktem zakazujícím pohyb a pobyt bez splnění povinnosti překrytí dýchacích cest. Předcházela mu tři opatření obecné povahy, odpůrce a dvě krizová opatření vlády. Po podání návrhu na zahájení řízení odpůrce upravil zákaz pohybu a pobytu bez ochrany dýchacích cest novým opatřením, a to mimořádným opatřením Ministerstva zdravotnictví ČR ze dne 11. května 2020, které však po šesti dnech účinnosti zrušil a vydal nové mimořádné opatření ze dne 18. května 2020. Podtitulek: Ani v chaosu nesmí být vyloučen přezkum práv a svobod. Takto Ministerstvo zdravotnictví pokračovalo ve vydávání a rušení dalších příkazů až do 8. června. Poté všechna opatření, z nichž některá platila jen pouhé dny,
zrušilo. Městský soud v Praze však rozhodl, že každým zrušením předešlého aktu došlo ke zrušení předmětu řízení, ačkoliv Adam Černý své podání postupně doplňoval. Nejvyšší správní soud této konstrukci nepřisvědčil. Všechna navazující mimořádná opatření o zákazu pohybu a pobytu bez ochrany dýchacích cest byla přijímána stejným přístupem, respektive postupem odpůrce, který stěžovatel považuje za překročení jeho věcné příslušnosti a limitů, umožňujících mu plošně zasahovat do základních práv jednotlivců při řešení epidemiologické situace. Na nezákonnost takovéhoto postupu nemá vliv doba platnosti nebo účinnosti opatření. Nelze proto přisvědčit městskému soudu, že jiný časový rámec platnosti navazujících opatření obecné povahy by představoval změnu předmětu řízení, uvádí nyní ve svém rozhodnutí. Navíc podle NSS žádné opatření nebylo zrušeno bez náhrady, vždy bylo nahrazeno dalším, které příkaz nosit roušky rozšiřovalo nebo zužovalo. Podle Nejvyššího správního soudu se advokát zachoval procesně přípustně, pokud se u Městského soudu v Praze za popsaných okolností domáhal změny návrhu. To ale Městský soud nepřipustil. Podle Nejvyššího správního soudu tím došlo k porušení práva na soudní ochranu. Dle Nejvyššího správního soudu je tedy zřejmé, že první mimořádné opatření odpůrce bylo nahrazeno obsahově obdobným druhým opatřením, a to v časovém intervalu, který reálně bránil možnosti soudního přezkumu prvního opatření. Nepřipuštění změny původního návrhu stěžovatelů a jeho odmítnutí pro neodstranitelný nedostatek podmínek řízení spočívající v neexistenci napadeného prvního mimořádného opatření představuje za této situace porušení práva na spravedlivý proces a práva na účinnou soudní ochranu práv stěžovatelů ve smyslu článku 36 odstavec 2 Listiny základních práv a svobod, podle něhož, kdo tvrdí, že byl na svých právech zkrácen rozhodnutím orgánu veřejné správy, může se obrátit na soud, aby přezkoumal zákonnost takového rozhodnutí, nestanoví-li zákon jinak. Z pravomoci soudu však nesmí být vyloučeno přezkoumávání rozhodnutí týkajících se základních práv a svobod podle listiny. Uvádí se v rozhodnutí Nejvyššího správního soudu. Podtitulek: Ministerstvo vytvořilo situaci, kterou znemožnilo soudu rozhodnout. Podle Nejvyššího správního soudu Ministerstvo zdravotnictví neustálým rušením, měněním a zaváděním nových příkazů ohledně nošení roušek v řádu dnů vytvořilo situaci, kdy nebylo v silách soudu rozhodnout o nezákonnosti těchto příkazů v době jejich platnosti a účinnosti. Nejvyšší správní soud dospěl k závěru, že je nepochybné, že ve věci byla postupem odpůrce, který neustále rušil svá opatření obecné povahy o zákazu pohybu a pobytu bez ochrany dýchacích cest, vytvořena procesní situace, v důsledku které nebylo v reálných možnostech městského soudu rozhodnout o zákonnosti napadeného opatření v době jeho platnosti a účinnosti. Uvádí Nejvyšší správní soud. V této situaci neměl stěžovatel jinou možnost, než svůj návrh postupně rozšiřovat vždy o další kontinuálně navazující přijatá opatření, zabývající se stejnou problematikou, přičemž důvody, na základě kterých byla nezákonnost původně napadeného opatření uplatňována, se vztahovaly i na tato nová mimořádná opatření. Nic proto nebránilo věcnému projednání posledního z napadených mimořádných opatření. Městský soud proto pochybil, když se věcným přezkumem odmítl zabývat a změny návrhu nepřipustil. Popisuje NSS, čeho se dopustil Městský soud v Praze. Podtitulek: NSS. Ministerstvo používá nemístné invektivy. Současně se Nejvyšší správní soud v závěru vyjádřil na adresu Ministerstva zdravotnictví.
Nejvyšší správní soud považuje závěrem za potřebné vyjádřit se k nemístným invektivám odpůrce na adresu rozsudku Nejvyššího správního soudu. Neboť výhrady odpůrce směřují mimo jiné i k závažnému zpochybnění zásady zákonného soudce. Odpůrce má za to, že šestý senát se bezdůvodně, dokonce svévolně, odchýlil od předchozí konstantní judikatury Nejvyššího správního soudu, připustil-li přezkoumání opatření obecné povahy, které již bylo zrušeno, aniž by věc předložil rozšířenému senátu, uvádí se v rozhodnutí doslova. Podle NSS proto nelze akceptovat výhrady odpůrce, že toto rozhodnutí je v rozporu s předchozí judikaturou a představuje zásadní změnu právního názoru NSS, která zakládala povinnost předložit věc rozšířenému senátu. Situaci, kdy užití judikaturních závěrů není případné, s ohledem na odlišné skutkové okolnosti posuzované věci, nelze považovat za zásadní změnu právního názoru. Jedná se o právní názor vyslovený ve věci, která dříve nebyla soudy posuzována, vysvětluje v rozhodnutí NSS, který vrátil věc Městskému soudu v Praze k dalšímu řízení, v němž je soud vázán právním názorem Nejvyššího správního soudu. Tak a pan Černý nelení a pokračuje. Advokát Černý podal další žalobu kvůli rouškám. Zahalování obličeje není součást kultury v Česku. Článek vyšel včera taktéž na webu České justice. Advokát Adam Černý podal k Městskému soudu v Praze další návrh na zrušení opatření Ministerstva zdravotnictví, kterým ministerstvo plošně zakázalo pohyb lidí bez zakrytého obličeje v uzavřených prostorách. Takový zákaz lze podle právníka vydat jen zákonem, nikoli jen nedostatečně zdůvodněným správním aktem. Advokát napadá i fakt, že opatření ministerstva nejsou publikována ve sbírce a na úředních deskách obecních úřadů. Dále je podle něj ovlivněn výkon spravedlnosti, když je v rukou soudu, zda například uvidí obličej vyslýchaného či nikoli. Zahalování obličeje není součást kultury v České republice. Dál to číst nebudu, uvidíme, jak to dopadne, ale nouzový stav, pokud bude vyhlášen, to já ještě teď nevím, zda byl či nebyl, protože tento pořad předtáčím, ale s největší pravděpodobností asi vyhlášen bude, tak ten zřejmě tyto spory už učiní prakticky zbytečnými. Studenti kolabují, gymnázium nemíní přihlížet. Poslalo dopis přímo ministrům. Článek je z deníku, z domažlického deníku. Z 28. září. Nošení roušek znamená pro někoho ochranu, pro jiné jen rozčilující a nezbytný doplněk, který na poslední chvíli před vstupem do obchodu tahá ze dna kabelky či kapsy. Venku se nošení roušek můžeme ještě vyhnout. O poznání hůř jsou na tom ale školy, žáci i pedagogové. Roušku nesmí odkládat ve společných prostorách, když se přesouvají z hodiny na hodinu, do jídelny, na toaletu, do zborovny a tak dále. Nošení roušek má však i stinnou stránku. Na negativní dopady upozorňují pedagogové domažlického gymnázia Jindřicha Šimona Bára, kde kvůli nošení ochranných prostředků již několikrát zasahoval lékař. Učitelé i vedení nemíní přihlížet. Pedagogové napsali otevřený dopis o škodlivosti nošení roušek, adresovaný přímo ministrům, ministrovi zdravotnictví a ministrovi školství. Níže najdete celé jeho znění, včetně podpisů.
Dočkají se odpovědi? S obsahem otevřeného dopisu, jak stvrzuje můj podpis, souhlasím. Co se ale týká toho, zda očekávám odpověď, jsem spíše skeptická, komentuje situaci sama ředitelka domažlického gymnázia Jana Štenglová. Otevřený dopis ale není jediným a prvním krokem, který škola podnikla. Po dvou neúspěšných pokusech oslovit pana ministra telefonicky jsem využila doporučení jeho sekretářky, která mi sdělila, že se mám na pana ministra a hygieničku Janu Rážovou, nebo je Rážovou, obrátit mailem, doplňuje ředitelka Štenglová. Na Jarmilu Rážovou a Romana Primulu byl namířen jasný a srozumitelný dotaz. Je opravdu nepřípustné používat během výuky ochranný štít jako ochranný prostředek horních cest dýchacích? Tak začíná e-mail adresovaný výše uvedeným osobám od ředitelky domažlického gymnázia. Škola samozřejmě hygienicko-bezpečnostní nařízení a příslušná opatření dodržuje. Nesnáším nerespektování pravidel a odmítám vést žáky k témuž. Tento postoj ovšem mě a tím i naši školu staví do naprosto neudržitelné situace, pokračuje ředitelka v e-mailu adresovanému Primulovi a Rážové. Jenže následky způsobené nošením ochranných prostředků nelze ignorovat. V minulém týdnu tři žákyně skolabovaly. Dnes jednu žákyni v bezvědomí odvezla RZS do nemocnice. Druhou po poskytnutí první pomoci ošetřila přivolaná lékařka. Vypíchla Štenglová jako první z bodů. Zde jsou další, které nelze opominout a které byly zaslané ředitelkou na nejvýše povolaná místa. V okolních a po republice mnoha dalších školách se zcela samozřejmě povinnost nosit roušku při výuce nerespektuje. Jsme pro smích. Na webových stránkách Jihočeské KHS je oficiálně uvedeno, že štít lze za stanovených pro nás velmi přijatelných podmínek používat na internetu. Naposledy dnes v Prachaticích jsou pochvalné komentáře, které oceňují pohotovost škol, zřizovatelů, kteří pochopili, že štíty jsou velkou úlevou pro žáky i učitele. Uvádí se, že to bylo dokonce po dohodě s hygienou. Jsme okresem Domažlice s nejmenším rozšířením nákazy. Své peklo jsme si již prošli na jaře. Přesto slibovaný semafor pro nás nemá žádný smysl. Iniciativou učitelského sboru jsme se na vás, pane ministře, a na rezortního ministra Plagu obrátili formou otevřeného dopisu, který reflektuje výše popsaný stav a věříme, že pochopíte vážnost celé situace. Další zpráva, která se vztahuje k těmto tématům. Robert F. Kennedy junior podal 23. září 2020 trestní oznámení. Figuruje v něm i Primula. Možná to ještě mnoho z vás neví, ale Roman Primula figuruje také v případu vakcín Gardasil. Abych více objasnil, o co jde. Gardasil je vakcína, která se běžně používá a doslova doporučuje pro děti, dívky i chlapce od 13 let věku, které má chránit před takzvanými HPV viry. HPV je nejčastější sexuálně přenosná infekce. Šíří se intimním kontaktem, pohlavní styk k přenosu ale není nutný. Lze se nakazit i při mazlení, takzvaném pettingu. Rakovina děložního čípku je druhou nejčastější příčinou úmrtí na rakovinu u žen v České republice, hned za rakovinou prsu. HPV však způsobuje také další onemocnění, která se týkají i mužů. Zde je zajímavý už sám průběh uvedení této vakcíny na trh. V roce 2006 byla pod ochranou známkou Gardasil uvedena na americký trh společností Merck.
Pro evropský trh však byla totožná vakcína pojmenována jako Silgard. V roce 2007 byla představena na australském trhu konkurenční společností GlaxoSmithKline, která jen tak mimochodem spadá do megakoncernu farmaceutických společností Billa Gatese v rámci tzv. Vakcinační aliance Gavi, jako Cervarix. Českému trhu byla představena v roce 2007 Romanem Primulou v časopise Pediatrie pro praxi. Dne 23.9.2020 podal Robert F. Kennedy junior trestní oznámení na společnost Merck za způsobení zdravotních komplikací, včetně vážných fyzických doživotních v uvozovkách zmrzačení 64 000 lidí jen v USA touto vakcínou. Firmu Merck spolu s dalšími žalujícími obvinuje z toho, že vakcínu protlačila legislativním rámcem v tzv. Zkráceném řízení, a to aniž by došlo k řádnému testování všech možných nežádoucích účinků. Místo toho si Merck opatřil naopak zmanipulovanou klinickou studii, v níž je omylem zatajeno, že vakcína způsobuje také různá autoimunitní onemocnění, onemocnění reprodukčních orgánů, onkologická onemocnění a následnou předčasnou smrt. Současně vyzývá k tomu, aby se mu ozvali všichni ti, kteří byli nějakým způsobem touto vakcínou poškozeni. Vypadá to totiž, že jich budou po celém světě statisíce, ne-li miliony. A co na to plukovník smrt Roman Primula? Ještě v roce 2007 vydává za vakcinologickou společnost CLS JEP oficiální stanovisko, v němž tuto vakcínu doporučuje pro dívky od 9 let věku před zahájením pohlavního života u pediatra až po ženy do 26 let věku u gynekologa. Náhody skutečně existují a je jen náhodou, že je Roman Primula hlavní český vakcinolog. No a teď už i ministr zdravotnictví. Článek vyšel na serveru dt24.cz a napsal jej Zdeněk Bálek. Myslím, že toto, ta žaloba, je další krok k oslabení a postupnému vyřazení farmabiznisu ze hry, protože, jak víme, tak farmabiznis je jedním z hlavních odvětví, která financují americké státní elity alias bažiny. No a další, které bych přiřadila také do tohoto ranku, miliardář Elon Musk odmítá vakcínu proti koroně a Billa Gatese označil za hlupáka. Zakladatel SpaceX a majitel společnosti Tesla Elon Musk prohlásil, že nikdo z členů jeho rodiny se nenechá vakcinovat, a to ani v situaci, kdy vakcína bude prověřená a dostupná. Dodal, že epidemie nového koronaviru zeslabila nebo oslabila jeho důvěru v lidstvo. V rozhovoru s Karlou Swisherovou Elon Musk, kterému je 49 let, prohlásil, že ani on, ani nikdo jiný z jeho rodiny není ohrožen COVID-19 a proto nevidí žádný důvod pro vakcinaci. Toto je situace, kde nikdo nezvítězí. Snížilo to moji důvěru v lidstvo, celá tato věc. Lidská nerozumnost jako taková, uvedl Musk. Také se drsně vyjádřil o karanténě, která byla používaná po celé zemi, označil ji za neetickou a de facto za domácí vězení. Musk uvedl, že plošné karantény byly chybou a že jediní lidé, kteří měli být v karanténě, byli ti, kteří byli v ohrožení, a to jen na dobu, než pomine bouře. Když se ho moderátorka diskuze ptala na situaci v jeho společnostech a fabrikách, kde pracuje mnoho lidí, co bude, pokud někdo zemře, Musk odpověděl, my všichni umřeme.
Auta jsme vyráběli po celou dobu a byla to paráda, uvedl majitel Tesly ohledně toho, že výrobní závody zůstávaly otevřené po celou dobu karantény, čímž porušovaly pravidla SpaceX. Podle jeho slov fungovala po celou dobu karantény, a to kvůli tomu, že společnost je označená jako důležitá pro americké bezpečnostní zájmy. Po dobu celé té věci nepřeskočili jsme ani den. Máme povolení kvůli národní bezpečnosti, dělali jsme práci týkající se národní obrany. Odesílali jsme astronauty na vesmírnou stanici a zpět, uvedl americký miliardář. Musk se také negativně vyjádřil na adresu Billa Gatese, který je v poslední době spojován s činnostmi ve farmaceutickém průmyslu. Gates něco vyhlásil ohledně toho, že prý nevěděl, co dělám. Řekl bych něco jako, hej, hlupáku, jsme to ve skutečnosti my, kdo vyrábí stroje pro CureVac, tu společnost, do které jsi investoval, vysvětlil Musk. Měl na mysli skutečnost, že Tesla vyrábí stroje pro CureVac. Dodal také, že úzce spolupracuje s harvardským epidemiologickým týmem, který v současnosti pracuje na léčbě COVID-19. To jsou všechno známky toho, že vakcinace zřejmě nebude povinná. Jak už jsem o tom hovořila dnes odpoledne, tak především Rusko se zasloužilo o to, že nebudou moci lidi sdírat z kůže a zároveň do nich píchat cokoliv, protože v Rusku byla vyvinuta vakcína, která je bezpečná. Teď dobrá zpráva z 28. září z hlavního deníku. Mimovládky už nemohou do Itálie vozit migranty, nejsou to záchranáři. Italským úřadům došla trpělivost, začaly uplatňovat existující mezinárodní zákony. Jen důsledné dodržování zákonů a dovoz migrantů z Afriky z vod Středozemního moře se zastavil. Italové přišli na to, že záchranáři na lodích mimovládních organizací nejsou podle zákona záchranáři, píše portál iljornale.it. Záchranný tým nevládní organizace Mediterranea Saving Humans nemůže vstoupit na své lodě, které proto zůstávají zakotveny v přístavě Pozzallo. Informovali o tom samotní aktivisté na Twitteru, kteří obvinili vládu, že chce bránit a účinně zabránit přítomnosti všech občanských organizací na moři. Zároveň vznesli proti úřadům obvinění z bránění v záchranných činnostech. Představitelé pobřežní stráže v Pozzallo v režii velitele místního přístavu oznámili důvod, pro který byl vstup na palubu lodí aktivistům zakázán. Důvod opatření spočívá především v pasáži, kterou obsahuje v uvozovkách námořní zákon. Lodě aktivistů nejsou registrované jako pátrací, a záchranné lodě, a pokud by i byly, záchranářskou činnost na moři podle mezinárodních předpisů mohou na lodích vykonávat jen školení a úspěšně prověření záchranáři. Většina lodí mimovládních organizací je registrovaná jako obchodní lodě s nákladními, monitorovacími a dozornými funkcemi. A proto se na ně pobřežní stráž v Pozzallo rozhodla odmítnout přístup záchranným týmům. To je divná věta, zkrátka je nám jasné, oč jde. Nástup posádky je neoprávněný, protože uvádí se ve zveřejněném dokumentu, posádky nemají záchranářskou kvalifikaci a atestaci. Reakce, hlavně zuřivé, příznivců nevládek nedali na sebe dlouho čekat. A Itálie ještě jednou. Na pravém prostoru 24. září vyšel tento článek. Výsledky regionálních voleb asi otřesou italskou národní vládou.
Po regionálních volbách, ve kterých centropravicová koalice podporovaná Matteo Salvinim značně zvítězila, spekulují italská média, že tyto výsledky by mohly ve vládnoucí levicové koalici vyvolat rozkol. Ač demokratická strana vyhrála v několika regionech, kdy si hlavně podrželi svoji baštu Toskánsko, tak hnutí pěti hvězd potkali chudé výsledky a podle průzkumů je v řadě regionů, kde v neděli a pondělí proběhly volby, na jednociferných číslech. Podle zprávy z italských novin Il Giornale byl výsledek mohl vést k tomu, aby demokratický vůdce Nicola Zingaretti začal protlačovat agendu své strany, což by následně vedlo ke konfliktu s hnutím pěti hvězd, které je pořád ještě větší než dvě další strany v národní koalici. Tento list prohlašuje, že k větší restrukturalizaci vlády a jejího programu by mohlo dojít po listopadových prezidentských volbách ve Spojených státech. Giuseppe Conte i přes možný konflikt prohlásil, že ministerským předsedou zůstane až do roku 2023. K údajné revoltě po volebních výsledcích údajně rovněž dochází uvnitř hnutí pěti hvězd, kdy Massimo Bugani, to znamená současný personální šéf římské starostky za hnutí pěti hvězd Virginie Raggi, otevřeně kritizoval bývalé vedení hnutí pěti hvězd pod vůdcem Luigi Di Maia. Ten nikdy nezaujal postoj k vybudování pořádných projektů v regionech a pak se rozhodl rezignovat, ne aby přiznal chyby, ale jen aby přehodil ten otrávený míč do rukou svého nástupce, řekl Bugani. Poslanec Europarlamentu za hnutí pěti hvězd Ignacio Corao řekl, že regionální výsledky nelze pro hnutí považovat za pozitivní výsledek a poukázal na to, že M5S, to je hnutí pěti hvězd, dostala méně hlasů než před pěti lety. Salviniho centropravicová koalice si mezitím urvala i region Marche a tak teď kontroluje 15 z 20 italských regionálních vlád. Centropravému kandidátovi za Veneto Luca Zajovi se dokonce podařilo prolomit italský volební rekord, když vybojoval skoro 76% hlasů. Ač je Zaja pořád členem centropravicové koalice, tak vytáhl vlastní programový seznam pro prezidentování Veneta, se kterým skóroval daleko více než Salvini a Liga. Některá italská média už spekulovala, že Zaja by mohl Salviniho připravit o vůdcovství v samotné Lize. Zaja však popřel jakékoliv ambice v celonárodní politice, kdy řekl, mezi námi není konflikt, já plánuji vládnout Venetu, o celonárodní politiku nemám žádný zájem. A teď přeskočíme na parlamentní listy, kde vyšel odpoledne článek s titulkem Profesor, 4000 miliardářů a miliony milionářů vlastní 95% bohatství, zhroutí se to. A k tomu válka. Profesor Peter Staněk v rozhovoru pro server Kupředu do minulosti zmínil, že polarizace bohatství a chudoby dostupuje ve světě obrovských rozměrů. Jak uvedl, 4000 miliardářů a 16 milionů milionářů vlastní 95% bohatství planety a ostatním zůstávají pouze úvěry a dluhy. A jednoho dne se dle jeho slov vše zřítí jako domeček z karet. No tak právě proto nasadili koronavirus, aby se to nezhroutilo tak naráz, ale aby upouštěli ty finanční bubliny postupně a aby i obyvatelstvo a i ti nejbohatší, ale obyvatelstvo samozřejmě hlavně a především chudli postupně. To je jenom moje poznámka.
Staněk mimo jiné také hovořil o tom, proč se rozplynul takzvaný americký sen. V USA se podle jeho slov vytrácí rozdíly mezi sociálními skupinami, kdy společnost stále krystalizuje do dvou skupin, do skupiny superbohatých a skupiny superchudých. I proto se prý blíží čas velkého konfliktu. Své pak řekl také ke koronaviru a k tomu, jak se v té souvislosti hovoří o seniorech. Staří lidé jsou ve společnosti vnímáni jako bezbraní a když se postavíte na jejich obranu, té nejbezbranější části populace, tak získáte politické body. Všichni mluví o ochraně ubohých seniorů. Seniori jsou prezentováni jako imobilní a mentálně retardovaní, sedící v parku o berlích. Všimněte si, že v médiích to máte takto prezentováno, poznamenal Staněk, který se však přiklání k tomu, že nebezpečnost koronaviru je závislá spíše na fyzické kondici. A z toho hlediska se potom musíte ptát, proč politik zvolí ochranu těchto ubohých. Nezíská tím politické body na veřejnosti a hodně velké body? Ptá se Staněk a domnívá se, že ve chvíli, kdy nám byly poskytovány informace o koronavirové nákaze, již někdo kalkuloval s tím, jak z toho něco vytřískat. Musíme ovšem podotknout, že je to samozřejmě konspirace, že ano, i když realita se secakramensky podobá konspirační fázi, dodal. Následně hovořil o globálním konfliktu, ke kterému může dojít. Pakliže člověk svou vlastní agresivitu vyvíjí tím, že chráníte své před cizími, pak se klidně můžete dostat do situace, ve které válku chápete jako přirozenou obranu svého prostoru, svého etnika, svých možností a všeho ostatního tak, jak se to dělalo vždycky. A skutečně, vezměte studii, podle níž, řekněme, za 6000 posledních let bylo bez války zhruba 180. Vše ostatní bylo kryto válkami. Nezapomeňte, že nemáme pouze první a druhou světovou válku, ale také takzvanou sedmiletou válku, třicetiletou válku a podobně, které znamenaly miliony obětí, akorát se dnes o nich ani neučí na školách. A sedmiletá válka byla první globální konflikt, dodal a zdůraznil, že když národ nezná svou vlastní historii, bude neomylně opakovat své chyby a bude nepoučitelný. Jsme nepoučitelní, neustále opakujeme tytéž chyby. A proč? Protože jsme vůbec nenašli poučení v matce věd, v historii, která nám nastínila důvody, příčiny, důsledky činů z minulosti. A my je neustále opakujeme ve všech důsledcích, dodal. Ano, vážení přátelé, je to tak, ale dlužno podotknout, že ti, kteří stojí na vrcholu pyramidy nebo spíš kousek za ním, v tom zákulisí, v tom stínu, tak to dělají velmi šikovně a starají se o to, aby lidé právě se pravdu o minulosti často ani nedozvěděli a když se něco dozví, tak aby to bylo překrouceno a tak dále a tak podobně. No a my se teď na závěr našeho dnešního pořadu podíváme na jedno období z naší minulosti, které by nás mělo varovat a které ale bohužel zůstává v mainstreamu a vůbec asi ve většině společnosti nebo většinou společnosti opomíjeno. Tímto obdobím není nic jiného než rok 1938, který vyvrcholil, ono přípravy k tomu všemu byly již déle, ale všechno to nakonec vyvrcholilo 29. září 1938 v Mnichově, takzvanou Mnichovskou dohodou neboli zradou. Přečteme si dva články, které mapují tu situaci. Nejprve to bude článek paní Lenky Procházkové, velmi pěkný článek, nutící k zamyšlení, a následně potom článek pana
Jiřího Kobzy. Článek Lenky Procházkové najdete na serveru Nová republika anebo na Facebooku a článek Jiřího Kobzy potom na Protiproudu parlamentních listů. Takže jdeme na to. Nejprve Lenka Procházková. Přesýpací hodiny. Někteří z lidí, které podpis Mnichovské dohody zasáhl jako zemětřesení, jsou ještě mezi námi. A protože tu zradu prožili v dětství či v raném mládí, stala se jim měřítkem. Nám ostatním, nepamětníkům, poskytl život už jinou stupnici kolektivně sdílených otřesů. Výročí Mnichova sice není zařazeno mezi významné dny v našem kalendáři, přesto zůstává nadčasovou připomínkou toho, že i stát, který si zvolil krédo pravda vítězí, může být pokořen kapitulací před lží. Čím víc se v čase od události vzdalujeme, tím víc utajovaných informací vyplouvá na povrch. Při hledání cenných dokumentů se nám však pletou pod nohy i bludné kameny. V záplavě nových knih fascinovaných Hitlerem a jeho skvadrou, aby se člověk přehraboval v rukavicích a s lopatkou archeologa, než odhalí střípek, který stojí za prozkoumání. Takto jsem loni objevila knihu ruského autora Nikolaje Starikova, kdo přinutil Hitlera napadnout Stalina. Je to nenápadně působící brožovaná publikace plná odkazů na zdroje citací. K četbě před usnutím ji však nedoporučuji. Sny, které pak přicházejí, jsou děsivé. Mnohým hledačům souvislostí však jistě stačí k pochopení mnichovského mementa stará dobrá četba z domácí knihovny. Jiní už jen s napětím sledují, zda si v ten černý den i Česká televize vzpomene a jakou formou. Televize to ví a snaží se výročí zrežírovat tak, aby nikoho, tedy ani v uvozovkách přespolní, příliš nepopudila, což je těžký úkol. Ani v době minulého režimu to však tehdejší státní televize neměla s výročím Mnichova snadné. Na rozdíl od té dnešní sice mohla, co hrdlo ráčí, odsuzovat darebáctví a srabáctví Francie a věrolomnost Velké Británie, ale ohltavosti Polska, Těšínsko a Maďarska, část Slovenska a Zakarpatské Ukrajiny, cudně mlčela, aby nenarušila nové vřelé vztahy. Současná veřejnoprávní média jsou v ještě delikátnější situaci, neboť je ošemetné příliš rozebírat někdejší diktát v době, kdy Německo protektorsky vládne Evropské unii a diktuje nové požadavky a povinnosti k v uvozovkách říši, včetně přesunu lidí v uvozovkách vhodných pro dosidlování v uvozovkách suverénních států. Velká Británie a vlastně i Polsko a Maďarsko jsou sice momentálně na černé listině Evropské unie, ale prát ve veřejnoprávní televizi jejich Mnichovem pokálené prádlo je taky nevčasné. Protože kdo by pak přemýšlivým divákům zbyl pro jejich naději v budoucnost? Přece pro boha ne zase to Rusko. Naštěstí je tu ale černý den 21. srpen. Tehdy se sice invaze účastnili i 4 další armády spřátelených zemí, ale není vhodné to takto detailně vnímat, když s těmi 4 jsme dnes bratři v NATO a spolu s nimi a dalšími členy aliance svorně porušujeme článek 1, v němž se smluvní strany zavazují urovnávat veškeré mezinárodní spory mírovými prostředky tak, aby nebyl ohrožen mezinárodní mír, bezpečnost a spravedlnost a zdržet se hrozby silou nebo použití síly jakýmkoliv způsobem neslučitelným s cíly OSN. Bez ohledu na tento závazek jsme v zastoupení zvolených politiků souhlasili s napadením Jugoslávie i s předem avizovanými v uvozovkách vedlejšími ztrátami při bombardování, jako by to byla země natolik vzdálená, že o ní a jejich lidech nevíme nic.
Podporujeme mise lovců pokladů v Africe a jinde, kde jsme dřív v době totality budovali průmysl a nemocnice. Nebráníme, alespoň sankcemi, rozpínavosti Turecka, protože je s námi v NATO, a nechráníme Řecko, přestože je s námi v NATO. Stručně shrnuto, jsme zařazeni do bandy agresorů, kteří nás dopují katechismem solidarity, humanity a obrany lidských práv. Ďábel nás hnal a šli jsme jako ovce. Každý z nás znal, že zvěř se stane zlovce. Každý však šel a na chytrost měl štempl. Náš cíl se skvěl, i si proti, tak si lempl. Mnichovská zrada většině z našich předků odhodlání ani čest nevzala, jen jim zásadně změnila pohled na svět. To až dlouhodobé, mravně devastující dozvuky toho někdejšího zemětřesení, které v kalendáři není zmíněno, postupně roztřásly nosné zdi, kdysi stmelené vírou v to, že pravdy je nutné se držet za všech okolností, k čemu je potřebné biologické přežití národa, kterému je mazána paměť. Časem ztratí i vlastní půdu pod nohama a nakonec i vědomí své existence. Nebude jistoty, nebude smluv, nebude ničeho platného a bezpečného, pokud vědomí kteréhokoliv národa bude skřivováno záměrnou lží. Za každou lží jde úklad a násilí, každá lež je útok na bezpečí světa. Nikdo nebude žít v míru ani za nejsilnější hradbou z oceli a betonu. Okřídlená lež se vysměje všem vašim pevnostem. Zbavit svět lži je víc než odzbrojení. Karel Čapek, Modlitba za pravdu, 25. září 1938. To bylo podnětné zamyšlení paní Lenky Procházkové nad Mnichovskou zradou. No a teď se podíváme, co na toto téma napsal pan Jiří Kobza. Článek vyšel 28. září na Protiproudu. Zářijové memento. Nemuseli jsme tu již být. Kdo koho vyháněl jako první? Hrdinové proti příkoří. Milí krajané z Habartova, instinktivní rozpoznání dobra od zla. Je jádro našeho národa stále zdravé jako tehdy? Jiří Kobza připomíná, že hned po dnešním svátku svatého Václava následuje výročí Mnichovské zrady a nabádá nezapomenout na události podzimu 38. roku. Ve čtvrtek jsem u pamětní desky v hale budovy Masarykova nádraží v Praze se velmi rád zúčastnil pietního aktu k uctění památky občanů Československa vyhnaných a v některých případech i zavražděných Němci z českého pohraničí v pohnutých zářijových dnech roku 1938 i v pozdějším následujícím období, kdy se toto historicky české území stalo naštěstí v uvozovkách jen na dobu nesmírně krutých 7 let součástí nacistického Německa. Tehdejší oficiální statistika vypracovaná v Ústavu pro péči o uprchlíky uvádí, že k 1.7.1939 bylo evidováno celkem 171 401 uprchlíků z pohraničních oblastí do vnitrozemí, z toho 141 037 české národnosti, 10 496 Němců a 18 673 Židů. Statistika nezahrnuje aktivní státní zaměstnance, kterých bylo přibližně 50 tisíc. A navíc k vyhánění docházelo i v pozdější době. Některé kvalifikované odhady hovoří o celkovém počtu až 400 tisíc vyhnaných osob. Podtitulek Zrada a vyhnání.
Od nástupu Adolfa Hitlera k moci roku 1933 začalo Německo nepokrytě podporovat prostřednictvím sudetoněmeckých stran a spolků v tehdejším Československu ostrou národnostní a rasovou, protičeskou a protislovanskou nesnášenlivost. Od té doby tato pátá kolona neustále eskalovala nejen své, ve skutečnosti spíše Hitlerovi, požadavky vůči československé vládě, ale současně s tím docházelo k projevům otevřeného nepřátelství, včetně fyzického násilí vůči Čechům, žijícím v oblastech s německou většinou. Hitlerův projev na sjezdu NSDAP v Norimberku 12. září 1938, ve kterém brutálně zaútočil na Československo, vyprovokoval sudetské Němce k vyvolání otevřeného puče. V pohraničí okamžitě došlo k útokům henleinovských bojůvek, takzvaných ordnerů, proti policejním stanicím, celnicím a poštám. Při nichž bylo zavražděno několik desítek českých úředníků, policistů a vojáků. Během noci z 29. na 30. září pak byla po známých peripetiích a zradě západních spojenců prvorepublikového Československa, Velké Británie a Francie uzavřena tzv. Mnichovská dohoda o odstoupení českého pohraničí nacistickému Německu. Ihned poté začalo živelné vyhánění Čechů a Židů z odstoupeného pohraničí. A pro historickou spravedlnost dodejme, že bylo spojené i s vyhnáním německých antinacistů a s násilím ze strany jejich etnických protihitlerovských soukmenovců, kteří tvořili drtivou většinu německé diaspory v Československu, vůči nim. Vyhnanci narychlo sbírali části svého movitého majetku a ve snaze zachránit holé životy prchali do vnitrozemí, nechávajíc za sebou své pozemky a domy. Kromě národnostní a rasové nesnášenlivosti totiž samozřejmě hrálo v uvažování českých Němců značnou roli i obyčejné kořistnictví a touha po cizím, tedy českém majetku. Podtitulek Vymazat Čechy. Po převzetí moci Němci v pohraničí zůstalo okolo 300 tisíc Čechů, zejména zemědělců, průmyslových dělníků a některých dalších zaměstnanců. Pracovních sil bylo třeba a hlavně z tohoto důvodu nebylo možné ihned pokračovat v jejich okamžitém vyhánění, které ovšem zůstávalo hlavním německým dlouhodobým cílem ve smyslu vysídlit český národ z jeho historického území úplně a definitivně. Po 1. říjnu roku 1938 se tedy české obyvatelstvo v takzvaných Sudetech ocitlo v pozici bezprávné menšiny. Byly zrušeny a zakázány české politické strany a spolky, jejich majetek byl zabaven ve prospěch říše. Byl zakázán český jazyk v úředním styku i kdekoliv na veřejnosti. Bylo zastaveno vydávání českých knih, novin a časopisů. Zakázán byl český film a divadlo, i rozhlasové vysílání a bohoslužby v češtině. Byly zavřeny české střední školy i většina škol základních. Došlo i ke konfiskaci českého zemědělského majetku. V listopadu roku 1938 v části tohoto pohraničí proběhla i sudetská obdoba Křišťálové noci, znamenající počátek systematického pronásledování a likvidace zdejší židovské menšiny. První a zároveň zřejmě největší a dodnes nejznámější hromadnou násilnou akcí sudetských Němců vůči Čechům byl Habartovský masakr ze 13. září 1938, tedy ze dne a noci následujícím po zmíněném Hitlerově protičeskoslovenském projevu v Norimberku a z ještě v uvozovkách předmnichovského období. Podtitulek Hrdina.
Obec Habartov, Habisberg na Chebsku, měla tehdy asi 3000 obyvatel. Od ranních hodin 13. září 1938 pochodoval ulicemi dav sfanatizovaných Němců. Kolem 8:30 obsadili místní činovníci sudetoněmecké strany obecní úřad a internovali obecního zřízence známého loajalitou k Československu. Kolem 9:30 byl na věž kostela vyvěšen prapor s hákovým křížem. Poté byl obsazen klíčový poštovní úřad s telefonním a telegrafickým spojením. Po příchodu na četnickou stanici vyzvali Němci její české osazenstvo k odevzdání zbraní. To bylo odmítnuto. Následně byl jako první zastřelen praporčík Jan Koukol. Zbylí tři četníci se v bezprostředním ohrožení života začali bránit. Manželku a malou dceru četníka Parduse místní nacisté svázali a vláčeli ulicemi. Poté stýranou a polonahou Růženu Pardusovou dovlekli zpátky před stanici, aby donutili zbylé členy posádky ke kapitulaci. Ovšem posádka se stále bránila mnohonásobné přesile. Bitva v té době už trvala přes 2 hodiny. Z oken stanice střílel jsem na každý cíl, který se mi objevil, a nemohu udati, kolik pučistů jsem zasáhl. Byl jsem odhodlán brániti stanici do posledního náboje, přesto, že po nějaké chvíli jsem zůstal k obraně sám, oznámil později v hlášení strážmistr Jan Pardus. Za této situace Němci nahnali před vchod do budovy Růženu Pardusovou a zaveleli, ať se posádka vzdá a složí zbraně, jinak ji zastřelí. Jako první vyšel četník Příbek, za ním strážník, strážmistr Křepela, jako poslední Pardus. Křepela se tváří v tvář zbraním rozhodl pokusit se o útěk a rozběhl se ke staré šachtě. Němci ho ale dostihli. Později byl nalezen mrtvý s mnohačetnými poraněními, včetně proražené lebky. V zápětí Němci spustili palbu, Pardus byl zasažen, ale po chvíli se probral. Henleinovci se na něj sesypali a jeden z nich ho 2x udeřil hornickým krumpáčem do hlavy. Pardus zůstal nehybně ležet v tratolišti krve, útočníci si mysleli, že je mrtvý, což mu zachránilo život. Brzy na to dorazil do vsi četnický autobus s posilami, strhla se další přestřelka, i v ní měli čeští četníci své padlé. Když večer dorazila další posila z Karlových Varů, nastal v obci konečně klid. Na pár dní. Četník Jan Pardus přežil s prolomením lebeční kosti, průstřelem ramene, zlomením prstu levé ruky a četnými zhmožděninami, jeho žena s otřesem mozku a také s mnoha pohmožděními. Pardusovi Němci jeho stateční odpor nezapomněli a po vzniku protektorátu ho začali vinit ze smrti vůdčího habartovského ordnera Plase v tehdejším boji. Zatkli jej, nejdříve skončil ve vazbě v Pardubicích, pak ho převezli do Prahy a byl odsouzen k trestu smrti, který nakonec nebyl vykonán. Zemřel až v roce 1994 ve věku 85 let. Podle vzpomínek jeho dcery byl až do posledních dnů fyzicky i duševně velice zdatný. Podtitulek: Zdravé jádro. Odvaha českých četníků a zásadový postoj prvorepublikového Československa se v roce 1938 bohužel nedočkali podpory na mezinárodní scéně. Západní spojenci zcela selhali a hodili naši republiku přes palubu, respektive naservírovali ji hitlerovskému Německu a, slovy Daniela Hermana, milým sudetským krajanům. Britský žurnalista Sidney Morell tehdy napsal: V Československu, jediné čistě demokratické zemi na východ od francouzsko-švýcarských hranic, čekala demokracie, že bude zachráněna, ale Chamberlain nemluvil o jejím zachraňování.
říkal, že Británie nebude bojovat jen proto, aby bylo zachráněno Československo, ale že bude bojovat, jakmile budou přímo dotčeny britské zájmy. Tohle je však nebezpečná politika. Je-li demokracie silná na kontinentě, je shodně silná v Británii a naopak. Ztráta československé demokracie bude znamenat i újmu osobní svobody v Británii. To napsal ještě před Mnichovskou zradou. Tento nikoli ojedinělý apel tehdy nebyl vyslyšen. Československá armáda nedostala příležitost bránit svou vlast. 18 000 čtverečních kilometrů jejího pohraničního opevnění obsadila k 1. říjnu 1938 německá vojska. Spořádanost a pevnou vůli československých občanů, kteří v září 1938 dokázali během 48 hodin zmobilizovat 2 miliony mužů do zbraně odhodlaných čelit obrovské přesile, Morel ve své knize komentoval slovy: na pevnině není jiného národa, který má tak zdravý put v rozpoznávání dobra a zla pro společnost a tak jemný smysl pro ukázněnost jako Čechoslováci. V okamžiku velké zkoušky měl národ jako celek příležitost projevit podstatu své povahy. V pochmurných dnech po Mnichovu prokázal československý národ, že jeho jádro je zdravé. Opakujme si tato slova velmi důrazně a nejen v dnešních dnech. Připomínejme svým dětem a vnukům fakta o moderních československých dějinách. Nedopustme jejich přepisování a nedopustme hlavně relativizaci a rehabilitaci nacismu a jeho popis coby záležitosti jakýchsi dobových výstřelků některých členů NSDAP. Nedopustme, aby se popis historie druhé světové války zredukoval na líčení utrpení ubohých sudetských Němců, které zlí Češi z ničeho nic začali v květnu roku 1945 vyhánět z jejich domovů. Jsme tím povinováni všem našim předkům, kteří v boji proti nacismu a okupaci Československa položili své životy.